a pon jsem ja jen půl lita kora byla a pon se mě prašili, co ještě ty dále činit, aber nic. Ale když já jsem na to myslela, že to by ja například celé nové předměty s 50 letami, ach, ja jsem právě to ničac nicht. Ja nechám jac. To jsem ja odešla od mučarského povolania. A jsem se přijotována, že budu bezčelná, ale dokud má srdce, horné srdce tež, přes to PI. A delné srdce, aber horné srdce v serbštině, da jsou jedno dna ke mně přišli a se prajili, nechaš ty při domovině dělat a nechaš ty jo v regionálním běrově dělat. A to jsem já připravila a tam jsem já mohla 7 let ostać, to byše opravdu jen reálny čas. Ja jsem telko ludzi ze Slepenskiej Kunčiny zeznała a dobry kontakt k wielu ludziom miała, spytała też te domowinskie skupiny, które są już rozpadali. Zase Wożewicz, ale to byś ja ciężko na przykład w Wuskici, w Mużakowie, w Bewewodzie, tam byś jeszcze lata dowa jedna skupina. A moja domowinska skupina, którą jsem ja od lata 6 a 70 nawiedowała, a ja zcela nie wiem, czy da se drugie domowinskie skupiny swoje dzieło zakończyli. To nie chcemy rozumieć, dokud myśmy co dalej czynili, jak przed, a nie nikt to przeciwko tomu prawił.